No a už rovnou teďka po pauze mám vedle sebe další dva dnešní hosty. Jsou to hosté Pavel Anděl, profláknutá tvář a hlas Rádia Rockzone. A potom tady je Tomáš Frede z kapely Imorium a taky z Rádia Rockzone. Já vás, kluci, vítám. Čau. Ahoj. Čau. To taky trošku suší přivítání, nevadí. Já řekla, že než profláknutá držka, ale tak to je... Tak to bych si nedovolila. To se totiž původně tady mimo kamery domluvili úplně na jiných věcech. Že? Tak ale ty věci přímo do kamery, ale nemůžeme tady říkat a tak dál. Nic, budeme se bavit o tom, proč jste tady. Jste tady proto, protože se chystají narozeniny Rádia Rockzone, a to už konkrétně příští týden ve středu, to znamená 6. Pavle, jak se to celý jmenuje? No, rok overdose klasicky, ale jinak jsou to narozeniny, 8. narozeniny Rádia Rockzone, 105.9, a je to v podstatě taková jako jeden z mnoha koncertů, který tohle rádio pravidelně pořádá. Je to zadarmo, protože to je samozřejmě záležitost, kterou pořádá tohle rádio, a chceme, aby to bylo plný. A zároveň je to taková vlastně možnost, že se snažíme vždycky pozvat nějakou kapelu, která natáhne lidi, a k tomu nějaká kapela, která jakoby se objevuje, nebo my si ji objevujeme. Tome, ty jsi to minulý rok moderoval. Ano. Nepletu. S Honzou Křížkem. S Honzou Křížkem. Jak to probíhalo? Jak jsi to užil? Takhle moderování koncertu. Máš nějaký zážitky, co bys třeba chtěl sdělit? No, ona to je vlastně taková dvojitá tsunami, že jo. Jako první je, že to je vůbec večírek tohohle šíleného rádia. A druhá teda, že váš partner na podiu je Honza Křížek. Takže to prostě člověk jako nikdy vlastně neví, co se stane, ať už se domluví na čemkoliv. Ale vlastně jako to musím říct... To nemoderoval se mnou, frajery. No, to jsem chtěl taky říct. Ale jako vlastně jsme dodrželi všechno, co jsme dodržet měli, a já doufám, že to tak jako ten večer krásně plynule proběhnul, nebo lehce divoce. Protože samozřejmě ty večírky rockzone jsou takový jako divočejší. To se těší dvojnásobně, protože ten termín se shoduje v podstatě s jeho svátkem, takže... No, tam je právě spousta, jakoby... Proto to letos nemůže moderovat, víš, protože... Tak, dobře. Protože tam to pojmeš trošku jinak. Já jsem se chtěla zeptat, jestli třeba minulý rok, když si to sice moderoval, tak ale jestli si tam třeba se bavil s ostatníma, jestli si z toho vůbec něco pamatuješ, ale vypadá, že asi jo, teda. Já si pamatuju spoustu věcí, hlavně to, co se dělo až jako po naší té práci. Jakoby, kdy jsme teda mohli už slíst takový spody. A mimochodem podotýkám, že jsme svědomitě s Honzikem požili velmi málo alkoholu během toho procesu, ale jakmile takzvaně padla, tak pak si teda pamatuju spoustu věcí, a to se dělá spousta věcí na těch barech tam, který jsou tam splná zaplněny a hlavně otevřený, oni vědí proč. Takže jako z toho byl samozřejmě sáhodlouhý večírek. Nicméně, jestli teda to není blbý teď, jako už říct taky, kdo nám tam bude hrát, nebo si to necháme na jindy. No, samozřejmě to tady teďka jsem co chtěla zmínit, a tak si mě předběhnul, tak rovnou samozřejmě řekneme si, koho tam letos můžeme vidět, kdo nás tam čeká. Čekají nás tam právě veselý a divočejší party, to znamená z těch asi jako, co objevujeme každoročně, z těch mladších, to je kapela Zakázaný ovoce, což je jako super parta mladíků, která teďka jede jako kulovej blesk. A pak je tam parta 5 o'clock tea, a pak jsou tam Rybičky 48. Který to je zvláštní pro mě. Jako já Rybičky 48 mám pořád jako zafixovaný, že to je jako mladá parta, a oni slaví 10 let existence už. No, kdyby 10, tak je nezapomeň, že ty kapely lžou, samozřejmě, to já vím moc dobře. Takže ono to jako regulárně bude třeba 15-16. No jasně, no. A tím pádem oni museli začínat někde ve 13, jako, nebo já tomu nevím. Tak o tom si můžeme ještě něco říct. Já vás tady teďka v tomhle tom utnu, protože teď jsme si zmínili, koho tam můžete vidět na těch narozeninách příští týden. No a my si jednu z těch kapel teďka pustíme a pustíme si právě Rybičky 48, takže jdeme na ně. Přišla mi SMS-ka, že dneska mám u tebe spát. Nejsem tvůj snoubenec, byl jsem sexuální akrobat. Přišla mi SMS-ka, že deska, co jsem ti dal, hraje pořád dál. To není žádný znamení, prostě starý mosty spal. Starý mosty spal.
se nespávím, že budu větší druhej vedle něj. Tak takhle teda ne, fakt sorry, tak se měj. Už nechci bejt u nuce, když nemáš přítele po ruce, tak to mě vážně nebaví. Znát je jenom z postelí, ne hulka, nemusíš se vůbec bát. Půjdu ti z cesty a nikomu nic neřeknu, protože nejsem sráv. Ne hulka, nebudeš si se mnou hrát, už nejsem sexuální akrobat, co na zavolání přiletí, aby tě držel v pobětí. Nebudeš si se mnou hrát, už nejsem sexuální akrobat, co na zavolání přiletí. Hledej si jinde oběti. Jsem sexuální akrobat, co na zavolání přiletí, aby tě držel v pobřeží. Ne holka, nebudeš si se mnou hrát, už nejsem sexuální akrobat, co na zavolání přiletí. Tak tohle byla parta Rybičky 48, jedna z kapel, jedna z part, který budou vystupovat příští týden na osmých narozeninách Rádia Rockzone. My jsme si tady od Tomáše, že jsme se dozvěděli, jak to vypadalo zhruba minulý rok, a jak to bude vypadat letos, už jsme taky slyšeli, kdo tam bude vystupovat. Pavle, co tam, na co se ještě jiného tam můžeme těšit? Kdo tam všechno bude? Speciální, nebo vystoupení to ani nejde, ale tak jako speciální služby nabídne ještě takový speciální kerkařský a piercingový studio, se jmenuje Hell. Tomáš má z loňska už zkušenosti s nima, čili kdo tam někdo bude chtít si nějakým způsobem jako něco nechat vyrobit, něco nebo promíst, někde se jako propíchnout, tak samozřejmě může. To je jako okamžik. A samozřejmě ten klip, jak teď končil, tak myslím, že většina z těch lidí, co tam přijdou, vzhledem k tomu, že to je zadarmo a vzhledem k tomu, že to je v Lucerna Music Baru, tak si myslím, že všichni skončí takhle. No, já doufám, že ne. Se mnou se to totiž trošičku taky pojí. My si tam totiž... No taky budeš, jo? No já jsem tak přemýšlela, že... Slavý narození. Buď si tam samozřejmě půjdu něco oslavit taky, protože Radio Rockzone mám moc ráda z několika důvodů, ale budu tam taky, my se tam uvidíme na pódiu. Dost pravděpodobně. Už víme, kdo se bude propichovat. Gratuluju, já jsem to měl loni právě s první. Jasně, někdo musíte být obětní beránek. Takže někdo z moderátorů, takže Tomáši, ty jsi byl minulý rok obětní beránek, ty jsi nechal propíchnout. Vždycky nejmladší. Ani mě nejmladší vždycky. Jako ani vůbec. Já jsem právě jako chtěl říct, že pro letošek, že se mě to netýká právě z tohohle jediného důvodu, protože koukat na to jako z jednoho metru, jak tam prostě ty půlmetrový jehlice jdou skrz ty záda, ty slečince prostě tak jako fakt mi z toho vůbec nebylo dobře, ty lidi jsou prostě úchylové. Neodrazuj, to je v mé pohodě. A ty teda se mnou, Pavle, plánuješ, že to necháš na mě, že to bude na mě, abych si tam nechal něco propíšovat. No něco rozhodně. Něco rozhodně. Co jiného, ještě kromě teda muziky, že tam budu já jako zpestření, a co ještě jiného, koho tam samozřejmě můžeme zahlídnout? Komplet sestava moderátorů Rockzone 105.9, protože to je partička neuvěřitelná a s nima, samozřejmě se s nima lidi můžou potkat, můžou s nima zapařit a tak. A co ještě asi nic? Hele, no samozřejmě to večírek, pak taky no. Oblejzají veškerá škála všech těch možných muzikantů, takže tam se pak jako... Jo, to je pravda, no, že jako pravda je, že vlastně to, že Rockzone slaví narozeniny, vždycky je záminka k tomu, že někdo přijde oslavit narozeniny, bytě má třeba v září. Takže většinou ta parta, která se tam sejde, a ten music bar většinou bývá hodně plný, tak většina z nich slaví něco. Jo.
Nebo se to aspoň vymyslím. Něco speciálního, co na mě chystáš, Pavle, třeba, když budeme teda moderovat spolu. Kerka a piercing je málo, jo. Kerka a piercing je málo, to je v pohodě. Jednu kerku už mám a piercing zvládnu. Ale pravda je, že když jsme před několika lety, nevím kolik, to je 4 roky zpátky, vlastně jsem to moderoval, tak jsme rozsekávali sekerou dort s Radivem Hladíkem. To taky můžeme eventuálně něco jako podobného vymyslet. No, tak a pak tam ještě jedna holka vtrhla na pódium, byla taková jako poměrně už jako jetá a začala se děsně slíkat. To se bylo matu. No, a byl to pak parádní striptease. A já jsem jako schválně vydržel, jestli vydrží a ona vydržela. Takže fakt šla jako do půl těla. Mm-hmm. Byl to obrovský úspěch. Byl to obrovský úspěch. No, tak tohle to samozřejmě ode mě nečekejte. A sekání dortu sekerou. No, možná na něco takového dojde, ale já se toho trošku bojím. Nevím, jak to tenkrát dopadlo. Ne, neboj se, to je úplně v pořádku. Dobře, tak každopádně ještě jednou připomínám, příští týden ve středu 6. Lucerna Music Bar, 8. narozeniny Rock Zone, jmenuje se to Rock Overdose, takže určitě tam všichni vyražte, budu tam já, bude tam Pavel, bude tam taky Tomáš a spousta jiných. A tak dál. A jenom musím říct ještě jednu jako důležitou věc, že my vlastně nikdy nevíme, jak to dopadne. Čili o to je zajímavější tam přijít, protože vlastně jste svědky něčeho, co se rodí právě tam na tom místě, v tom okamžiku. Unikátní zážitky. A to jsou velmi unikátní zážitky. No. Takže rozhodně přijďte, my se na vás budeme moc těšit. Kluci, děkuju strašně moc, že jste přišli. Mějte se krásně. Taky. Ahoj, řekneš mi ahoj třeba. Řeknu ti ahoj, já jsem ti chtěl říct, že nemáš za co, nebo tak, ale říkal jsem si, je to jako dost tak sport, já děkuji za vaši společnost, jako... že jste nám takhle hezky popovídali tady krásně o narozeninách Rock Zone, jak brutálně to vypadá a tak dále. Takže takhle. To děláš, jako kdybys do toho ráda nechodila. Já už tady mám připravenou SMSku, s klukama se v tuhle tu chvíli loučím, takže ještě jednou děkuju a jdeme na tu SMSku. Ahoj Očko, zahrajte prosím cokoliv od Debbie pro zlepšení nálady, ale taky pro vás do Očka. Děkuji moc Karin, Karin, my ti taky děkujeme a tady to pouštíme Debbie. Stay, leave the cares behind.
hostech, kteří už odešli, tak se taky vrhneme na náš Facebook. Chodí mi tam totiž spousta vzkazíků a tak to nesmím zanedbávat, samozřejmě musím něco taky přečíst. Píše mi tady Denisa Murčíková. Ahojte, chtěla bych pozdravit moje najnajnaj kamarádky Kiku, Dominiku, Áďu a Zš krásno nad Kisucou, directionerky a vás v očku děkujem. Tak tohle byl první vzkazík. Pak tady mám ještě vzkazík od Adély Málkové. Zdarec očko, chtěla bych pozdravit mé nejlepší kamarádky Kláru a Ilču a že jsou jediným důvodem, proč ještě do té trapné školy chodím, tak aspoň něco. A ještě bych chtěla samozřejmě pozdravit všechny directioners, jak jinak. No a máme tady ještě jeden vzkazík, konkrétně od Moniky. Ahoj očko, chtěla bych pozdravit všechny kamarádky Vanes a Rebeku a odkázat jim, že jich mám ráda. Děkujem, tak přesně takovýhle vzkazíky klidně posílejte dál na náš Facebook. Já si je moc ráda přečtu, moc ráda je potom přečtu i tady vám nahlas. Za chviličku se uvidíme zase zpátky tady. Mixéru budeme pokračovat dál, teďka jenom pár minutek pauzička.